Zdravím všechny, kteří se na nás právě díváte. Po 14 dnech je tady další Gold Class. Dnes se půjdeme podívat na návštěvu k panu Aleši Buxovi, který i přes nepřízeň osudu, kdy musel nedobrovolně opustit republiku, se vrátil a své místo na slunci si vydobil. Aleši, já o vás vím, že jste jeden z mála lidí v naší republice, který vlastní své osobní soukromé letadlo. Ale než jste do tohohle bodu došel, tak jste musel ujít dlouhou cestu. Jak to začalo? Tak jednak k tomu, že vlastním osobní letadlo, to je spíš pro mě dopravní prostředek, byť relativně luxusní, ale dopravní prostředek, protože při tom pracovním penzu, které já mám, tak bych to určitě nestíhal letadlinkama po Evropě a tak, takže z toho titulu to letadlo. A jak to začalo? No začalo to už strašně dávno. Když jsem vystudoval v Německu, tak asi po dvou letech jsem poznal jeden marketingový způsob, který možná znáte, je to multilevel marketing, který už dělám od 78. roku. No tam to začalo, tím multilevelem to prakticky začalo. No. Já o vás vím, že to nebylo vždycky tak úplně jednoduché, že vás dokonce jeden čas živila i vaše žena, že jste nebyli vždycky jakoby králem multilevelu. No, tak jistě bylo to na studiích, kde jsem prakticky začal až v Německu relativně pozdě studovat. A to samozřejmě jsem toho moc nevydělával. Dostával jsem nějaké stipko a ta manželka pracovala, to znamená, že táhla domácnost a jak se říká, mě musela jí živit. No. Když jsem viděl první seminář multilevelu a kariérní plán a jaké možnosti a šance ten multilevel dává, tak jsem viděl, že to je ono. Co jste vlastně původem? Původem asi muzikant. Muzikant? Tak já jsem odešel, já hraju na bicí, no. A já jsem odešel do toho Německa s kapelou vlastně. A až tam jsem se rozhodl potom, že už tam zůstanu. Tak se z bubeníka stane? Z bubeníka se stal napřed inženýr ekonom. Já jsem vystudoval ekonomiku průmyslového pojišťovnictví. No a pak multilevlak. Já jsem odešel už ženatý a v tom 66. roce se mi taky v Německu už narodila dcerka, které dneska je 43. Já už taky nejsem žádný mladěch. A takže já jsem vlastně na jedné straně měl takovou nějakou rodinnou pohodu, nějaké zázemí, no a na té druhé straně byla to samozřejmě v určité rodině taky povinnost. Já jsem, když jsem se rozhodl pro tu emigraci, tak jsem si to musel taky samozřejmě rozvážit. Co vás přimělo k tomu vůbec do toho Německa odejít? Je to taková choulostivá otázka, protože vesměs všichni emigranti byli političtí, utečenci prakticky z politických důvodů. Já jsem měl ten politický azyl, ale já jsem věděl, že tady ta cesta nevede. No. Já už jsem odešel v 66. roce a prostě jsem věděl, že nebo jsem si troufal, že mám navíc a chtěl jsem udělat svoji kariéru v Německu. Tady jsem tu šanci asi neměl. A věděl jste, že se vrátíte? Já jsem vždycky, jak kteréhokoliv emigranta z té naší enklávy, tam, kde jsme byli, se zeptáte, tak vždycky Buxa říkal, jestliže zemřu přirozenou smrti, tak zemřu v Čechách. Doma. Rozhodl jste se vrátit do Česka. Předpokládám, že podnikání v Česku, v Německu bude asi trošičku odlišné. A víte, že ani ne. To, že jsem se dostal do Čech zpátky, dřív než jsem si vůbec myslel, bylo tím, že jsem dostal nabídku právě této kosmetické firmy, nabídku, abych převzal Českou republiku, protože věděli, že už v Německu jsem celkem byl úspěšný s tím multilevelem. No a viděli, že jsem Čech a že tu češtinu znám a že ji ovládám a potřebovali otevřít multilevel nebo respektive svoji filiálku i v Čechách, tak jsem tu nabídku dostal. No. Já jsem prakticky začal v roce 92 s 5 lidma, s kterými jsem si sednul u stolu. Dneska je z toho
130 tisíc registrovaných poradců nebo partnerů, jak my jim říkáme, a z toho je nějakých 35 tisíc aktivních, takže když mluvíme o rozrůstu, tak z 5 na 130 tisíc registrovaných a byla to makačka. No. Byly někdy doby, že jste si říkal, to nebyla dobrá volba, to jsem neměl dělat? Ne, nikdy. Nikdy jste nelitoval? Nikdy. Pořád to šlo jenom nahoru? Pořád to šlo jenom nahoru. A řeknu vám upřímně, kdybyste se mě teď zeptala třeba, jestli bych něco změnil, jestli kdybych mohl tu dobu vrátit zpátky, jestli bych udělal něco jinak, nebo jestli bych něco nedělal vůbec, tak bych neměnil asi možná ani jeden den. Podnikáte v oblasti kosmetiky, proč kosmetika? No tak ono to není jenom kosmetika, dneska už převažuje i u nás, převažuje doplňková, nebo respektive doplňky výživy, nutritions. A dneska už děláme 60-70% obratu právě těmi potravinovými doplňky. Ale samozřejmě ve vodě taky kosmetika, protože jako kosmetická firma jsme začali. Máme exkluzivní marky, nebo exkluzivní značky, pardon, kde je naší tváří je Heidi Klum, naší tváří je Boris Becker, Michael Schumacher, Sarah Connor, Zoufalé manželky, kterých je asi hodně, ale tam jsou jenom 4. A teď úplně novinka, Bruce Willis. Já jsem si myslím v pravém slova smyslu, jak se říká, workaholic. Ale jestliže mám chvílinku čas, tak si třeba zajdu na golf, nebo mám koníčky, kde se na sport dívám taky. Třeba Vítkovice hokej, tam jsem jeden z hlavních sponzorů Vítkovického hokeje. Takže to je taky jeden z mých koníčků, ten hokej. Ne, že by ho hrál sám, ale jako divák. No. Řekl jste golf. To mě zaujalo, protože vím, že jste jeden z velkých fandů golfu a že jste dokonce zachránili PGA pro Českou republiku. Jo, to je pravda. No. Byla doba, kdy jeden pán, kterého tady nechci jmenovat, koupil licenci na PGA pro Českou a Slovenskou republiku, ale zřejmě nějak se mu to žvejklo, že nesehnal peníze na to. A kdybychom my s mým partnerem, panem Prosem, kdybychom to prostě nekoupili, tu PGA licenci, tak by se to asi už do České republiky a na Slovensko PGA nepodívalo. Vy jste si určitě spoustu svých snů už splnil, ale ještě něco, co vás jakoby čeká, láká, táhne? Já už asi ne. Víte, mi teď spíš mi dělá radost, když vidím, jak lidé, kteří se mnou spolupracují, to znamená naši partneři, když oni si mění životy, kde prostě z prodavačky se stala dneska milionářka, kde, já nevím, prodavač slovenských potřeb dneska má nádherný dům a má 3 auta a žije opravdu nádherným životem. A to je pro mě ta satisfakce. Víte, ty peníze už to určitě nejsou. Tak poslední sen jsem si splnil, když budu hovořit o hmotných věcech, kde jsem si nedávno koupil takovou lodičku v Miami. Já mám v Miami taky jedno apartma, nebo dvě. A takže to byla taková poslední moje vize. Tu vizi už jsem měl dávno, že jsem si říkal, takovou jachtičku bych si ještě chtěl někdy pořídit a to se mi právě poštěstilo teď. Já se znám s Alešem, v podstatě je to asi už 16 let. Jeden měsíc letíme do Kyjeva, je to vždycky většinou na víkend, další víkend zase letíme, další měsíc letíme pak do Oděsy, další měsíc je to je to potom na Krym, no a tak to točíme jinak. Létáme Innsbruck, tady po okolí Salzburg, Frankfurt, tyto destinace. V
pan Buk se jako pasažer nemá žádné zvláštní požadavky. Preferuje vlastně jídlu kuřecí kousky se zeleninou a polévku kuřecí vývar. Taky se neobejde bez dobré kávy a nějaký ten koňak whisky. Kdybyste ho měla vystihnout jedním jediným slovem? Je určitě výjimečný. Výjimečný člověk. Teď to opravdu dělá radost, ta práce, protože teď sklízíme to ovoce. Jako teď ho sklízíme opravdu a je to šíleně rozjeté, jak už jsem říkal, s těma potravinovýma doplňkama a s naší aloe verou děláme absolutní díru do světa. Já si troufám tvrdit, že prostě v té aloe veře nemáme vůbec žádnou konkurenci. Vůbec. Tak víte, já snad podle toho mota, že rakev nemá kapsy, tak sponzoruju spoustu sportovních organizací, sám mám sportovní kluby, ať už je to krasobruslení, motocross, jak už jsem říkal, jsem taky hlavním sponzorem Vítkovic, nevím co všecko, trikové lyžování a latinskoamerické tance. Nespomenu se na vše. No samozřejmě naši hypoterapeutickou ranč, kde děti na koních, možná jste o tom slyšela taky, kde děti na koních, mentálně, fyzicky postižené, se léčí při jízdě na koních, tak to jsme vlastně hlavním finančním garantem této ranče. Na vrcholu nejste nikdy. Já vám řeknu proč. Protože jestli, že dosáhnete vrcholu, tak už zbývá jenom jedna cesta a ta je kam? Dolu. Takže vrchol člověk nedosáhne nikdy. Ale k tomu poradit, víte, ona ta cesta k tomu úspěchu má jenom tři kroky. Úplně jednoduché kroky, které mnoha lidí nechápe. Já musím mít v prvé řadě nějaké vize. A v druhé řadě musím, samozřejmě, že k tomu patří pevná vůle. Musíte mít vize a ty vize musí být materiální, protože jestliže nemáte materiální vize, tak nemáte žádný cíl, za kterým jdete, takže potřebujete materiální vize. Ten druhý krok, musíte vstát nějakou příležitost, to znamená, ten druhý krok je šance, kterou musíte chytit, zapáčet si tu šanci. A ten třetí krok, který je na jedné straně nejjednodušší, ale pro spoustu lidí ten nejhorší je ten čin. To je ten třetí krok, musíte to dělat, zvednout těch svých pět písmen a dělat to. Poutavé vyprávění, co myslíte? Jak říká Aleš Buxa, stačí jen zvednout svých pět písmen a jít něco dělat. Příště pro vás máme neméně zajímavý příběh, proto nám zachovejte věrnost a dívejte se s námi za 14 dní na další Gold Class. Na viděnou.